Jako první začínám balzámem na rty od Eosu. Tohle je příchuť Honeysuckle Honeydew. Báze pod make-up normálně nepoužívám, ale v tuhle situaci chceme, aby nám make-up vydržel dlouho a proto ji výjimečně použiju. Je to báze pod make-up od Dermacolu Satin Make-up Base vyhlazující báze. A teď k make-upu. Já používám Rimmel London Lasting Finish 25 Hours v odstínu 100 Ivory. Štětec mám objednaný z nějakého čínského e-shopu a docela se mi osvědčil. A pokračujeme stíny na oči. Já moc teda stíny nepoužívám, ale pro tuhle příležitost jsem se rozhodla použít tady cty od Dermacolu. Jsou to pěnové oční stíny Moon Touch v odstínu 15. Krásně se třpití na oku. Stíny, stejně jako tady tu sadu od Bourjois, jsem si objednávala ze stránky parfumy.elnino.cz a odkazy budou dole v popisku videa. Sada obsahovala oční linky, které mi teda vůbec nevyhovují, protože mají strašný štěteček. Proto jsem se rozhodla použít mé oblíbené linky od Benefitu The Real Push-Up Liner. A jdeme na řasy. Natočíme si je kleštičkami na řasy a potom si vezmu řasenku z té sady od Bourjois Volume One Second Mascara, která má takový zvláštní štěteček s takovýma bublinkama, dejme tomu, ale moc mi teda nevyhovuje, trošičku slepuje a moc neprodlužuje ani nezahušťuje řasy. Mé líčení by nebylo kompletní bez definovaného obočí a proto použiji tenhle Eyebrow Stylist Set od Essence. A obočí máme hotové. Já jsem se teda ještě rozhodla trošičku pročísnout řasy mojí oblíbenou řasenkou od Yves Rocher Volume Vertige. A u mě už klasicky očistit nečistoty od řasenky. Tak a normální černou linku jsem se rozhodla zpestřit ještě krystalkovou linkou. Tady to je Crystal Eyeliner od Essence, který se nádherně třpití. Na zakrytí nedokonalostí použiji tenhle korektor od Catrice Camouflage Cream v odstínu 010 Ivory a dá se sehnat v Rossmanu. Pleť zapudruji mým nejoblíbenějším pudrem od Rimmelu Stay Matte. Konturovat budu tímhle pudrem od NYXu v odstínu Taupe. A takhle to vypadá, když mě někdo ruší při natáčení tutoriálu. Ano. Za chviličku už to bude. Vysuším si vlasy, oblíknu se a můžu jít. No, asi tak nějak. No a celé líčení zakončuji mozaikovou tvářenkou od NYC. Tak a přesouváme se na vlasy. Já jsem si teda vlasy vysušila a následně jsem si je vyžehlila žehličkou od Remingtonu, ale normálně na běžné nošení si vlasy nežehlím, to jsem jenom teď, když jdu teda na ten ples. A protože jsem nechtěla takové ty klasické lokínky ani vlnky, ale chtěla jsem opravdu takové přírodní vlny, takové hodně objemné, tak jsem si vzala tady tu objemnou tlustou kulmu od Remingtonu opět a nakulmovala jsem s ní teda vlasy. Nedopadlo to teda úplně podle mých představ, ale sami uvidíte, jak to nakonec vypadalo.
Tak a teď už se přesouváme k mému outfitu, který jsem měla. Měla jsem kabelku teda objednanou a všechny odkazy budou dole v popisku videa, odkud co mám. Šaty jsou z ČS, mám teda ještě pásek objednaný z eBay, tuším. Ještě teda jako takový doplněk mám teda tapitý jahodové mimochodem a bylo fakt úplně úžasný. A moc mi chutnalo, jo, a mám liči kuličky a jahodový kuličky. Potom tady tu kabelku, kterou jsem vám ukazovala a má takový detail vlastně na ruce, když ji držím. Potom botičky opět objednaný z čínského e-shopu budou v odkaze a to už je teda můj celkový outfit a doufám, že se vám líbí. A to by bylo pro dnešní video úplně všechno, doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte se taky podívat na předchozí video, kde jsem ukazovala věci z Choice a SheInside a mějte se krásně. Ahoj!